vítám vás po tápeňské prodejně CZ. Chtěl bych vám představit tuto plaveckou bojku od značky Aqualung. Pokud se vám tato bojka bude líbit, můžete si ji koupit kliknutím na odkaz pod tímto videem. Tato plavecká bojka od značky Aqualung je ideální pro veškeré plavce, kteří si jdou zaplavat ať už na přehradu, jezero nebo také k moři a chcou být v bezpečí. Ideální oranžová barva, jde vidět na velkou vzdálenost, budete chráněni proti člunům, paddleboardistům a jiným. Tato bojka může fungovat i jako klasická bojka, pokud nás chytne křeč, jsme schopni se toho chytnout, nebo ji mít klasicky přivázanou k pasu. Rozměry této bojky je nějakých 71 cm na 36 cm, objem této bojky je nějakých 15 litrů. Výhoda tady této bojky, že je to i jako lodní vak, pokud nechceme nechávat nějaké drahocenné věci někde na pláži nebo na břehu vody, můžeme si schovat dovnitř ať už klíče od auta nebo mobil. A jednoduchým zarolováním a zacvaknutím doslova hermeticky utěsníme a voda se nám k těmto našim drahocenným věcem nedostane. Tato bojka má dva nafukovací nezávislé vaky, kdyby náhodou došlo k prasknutí, vždycky nás udrží i ten druhý. Jednoduše se nafoukne, pár vdechy a tak samo nafoukneme i druhou stranu. Jak jsem říkal, může fungovat i jako záchranářské torpédo, v podstatě chytne vás křeč ve vodě, můžete se zachytit, má dostatečný stlak, aby vás udržela. Pokud se vám toto video líbilo, dejte nám like, jinak krásné a bezpečné plavání a potápění. Mějte se krásně a ahoj!